když byla malá holka, říkali, až budeš velká, budeš baletka nebo modelka. Jak doufali naše malá krásná Ivetka. Jenže to vzalo jiný směr, nebylo dvakrát na výběr, co bych zrovna tobě vyprávěl. Když byla větší malá Ivetka, všem kolem bylo jasný, že až bude velká, musí do města a tam potká svýho rytíře. Na planetku B612 vytrháme baobaby, budeš má růži rostoucí ze zrnka pravdy, já to opravdu v skutku fakt vážně tě budu milovat. Budu tvým malým princem, budu tvým malým princem. Budu tvým malým princem. Okay, this one's for Gabby. I'm taking
with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. Figured it out from black and white, seconds and hours. Maybe they had to take some time. I know how it goes. I know how it goes for wrong and right. Silence and sound. Did they ever hold each other tight like us? Did they ever fight like us? You and I, we don't wanna be like them. We can make it till the end. Nothing can come between you and I, not even the gods above can separate the two of us. To myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They're like much more than I ever knew. And I think to myself, what a wonderful. Je to Zdenda, ty. Doufám, že mě bude asi někam tahat, ty. No čau, Hogda, co se děje? Jo, zítra na fotbal, jo.
do hospody potom, no to půjde v pohodě, tyjo, to víš, že nemám nic, tyjo, pohoda, jo, dobrý, já to jenom řeknu i vče a dobrý, to půjde, fajn, tak hele, zatím, čau. Čau, mamko. Čau. Hele, co zítra? Máme něco, nemáme, veď, jsem tě s klukama na pivo, co? No to asi nepůjde, ne? Jak to? Jsem měl jít k našim, podívat se na mámu a na tátu. Je, tyjo, to nemůžu nějak odložit, tyjo. No to asi ne. Jo, byla naštvaná nebo co? Jako. Aha, tak jo, ale počkej, ještě teda mám z Dendovi, já jsem nějak to, jsem domluvený. No hele, z Dendo, já jsem úplně zapomněl, já jdu zítra do práce, tyjo, já jsem na to úplně zapomněl, tyjo, vypadlo mi to. No, hele, budem to muset nechat na jindy, jo? Tak jo, hele, tak zatím. Tak jo, dobrý, čau, čau. Tak milá Ivetko a milý Kubo, abyste v životě museli dělat co nejmín kompromisů, to vám přeje Tomáš a Iveta. Ahoj.
Není to tak dávno, co se tohle stalo, zní to jako pohádka. Jednoho dne z rána roznesla se zpráva, že byl chlapec narozen. Nikdo neví dodnes, který čak ho přines, nikdo ho prý neviděl. Tak jak už to chodí, jméno se zde hodí, jedno jsme mu vybrali. Jakub, jak už jistě víte, on byl čtvrté dítě, doma bylo veselo. Bylo to tu zase, hlasta těžká práce, sunat plíny do dvíky. Čas však rychle běží, Kuba leze sední a pustyka do školky. Hned po škole základní, Kuba vůbec nelení a studuje obor stavební. Ve šestce mu líbila, náročná však moc byla a tak končí jeho studia. Po pracovní stránce všechno běží hladce, upevele obloukem. Chopí se své šance, dostat se do práce a plátem si s barkákem. Bez lásky žít je nuda, a tak si Kuba hledá, hledá si tu pravou princeznu. Už bez větší neznáří, Benešov je nachází, jmenuje se Iveta. Ivet je mu oporou, budoucnost si plánujou, žádný problém spolu neřeší. O víkend jde po ránu, berou prudky na hladu a vyráží na ryby. Volejbal si zahrají, cyklistiku pěstují, nudu vůbec neznají. Příběh pokračuje dál, Kuba i ten prsten dal, o ruku jí požádal. Sharp day when the heat of a rolling wave can't be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel it is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. Se a množte se, to je smysl párku. Milujte se a množte se, dar nejkrásnější z dárků. Milujte se a množte se,